Tradice vánočních trhů na Mosteckém prvním náměstí už je letitá a jejich úroveň má vzestupnou tendenci. Stánky s občerstvením a spoustou vánočního sortimentu mají svou klasickou atmosféru, voní tu svařené víno, káva i grilované klobásy a další dobroty. Město zajistilo i pestrý kulturní program na pódiu a lidé sem rádi chodí nejen ochutnávat nabídku stánkařů, ale i setkávat se s přáteli. Pro děti má velký význam speciální poštovní schránka na dopisy pro Ježíška vedle vchodu do budovy magistrátu. Po vhození dopisu a zatažení zapáku vypadne kartička s potvrzením, že vzkaz s přáním byl skutečně odeslán. My jsme se snažili, aby každý den tam byl připraven určitý program pro Mostečany. I letos nebude chybět tradiční čertovská show, na kterou si loni našlo cestu mnoho Mostečanů. Ty trhy jako celek Mostečané velmi ocení, a nejen Mostečané. Koledy, bruslení, krásně nasvícený vánoční strom, stavění sněhuláka, ale i populární čertovská Krampus show, která vypukne v neděli 16. prosince po setmění. To všechno jsou vánoční trhy v Mostě. Přijďte se také podívat.